A poďme na šport. Slovenskí futbalisti nepostúpili do semifinále majstrovstiev Európy hráčov do 21 rokov v Poľsku. Z hry o medaily ich vyradili výsledky sobotnejších záverečných zápasov C skupiny. Pri prehre Česka s Dánskom 2-4 stačilo Taliansku, aby zdolalo Nemecko po nechutnej fraške 1-0. Presne tento výsledok zabezpečil obom tímom postup ďalej. Kto sledoval druhý polčas tohto duelu, ten nemal šancu vidieť nič futbalové, iba trápne divadlo bez chuti dať gól v podaní oboch tímov. Rozčarovanie a bezradnosť netajil ani tréner slovenskej 21-tky Pavel Hapal. Tak samozrejme som neskutečne sklamaný ako všichni. Myslím si, že i vy ste určite sklamaní. Ja mám teďka jenom jednu takovou myšlenku a tu teď řeknu na začátek, pretože som toho plný. Takže s velkým respektem k vůči Španělům a Angličanům pro mě tohleto mistrovství Evropy končí, protože se na ně dívat nebudu. To, co předvedli Němci a Taliáni, to byla jedna velká ostuda fotbalu na takovémto šampionátě, takže pokud by se Němci, nebo pokud by se Španělé a Angličané dostali do finále, tak se na to rád podívám, ale jinak už se na fotbal dívat nebudu. Jinak musím poděkovat klukům, byli skvělí, odvedli tady kus práce, kus cesty a něco končí, no, zase třeba něco jiného začne, takže je mi to moc líto, ale rozloučím se s něma, protože většina z nich končí v 21, takže nevím, co mám dál k tomu říct. Tak já nevím, určitě by se nad tím měl někdo zamyslet, protože jestli je fair play to, že hrají na to, abych prohrál, tak 1-0, tak to podle přece do fotbalu nepatří, ne? Takže někdo by s tím měl něco dělat, i když se to týká, řeknu, takové velké země, jako je Německo. Tak kdybych měl brát zápasy, tak určitě ten zápas se Švédem a ta první půle byla úplně, to bylo gala představení, ale já znovu se vrátím k tomu, že můj největším zážitek je ta atmosféra uvnitř toho týmu a to vůbec to, po celé dobu tohohle šampionátu. Neskutečně jsme si to užili. Samozřejmě, jak jsem řekl, už jsme trošku smutní, ale byla to paráda. Budeme na to určitě všichni vzpomínat a kluci určitě na to budou vzpomínky do konce života.